No tak Toníku, tak buď přece rozumnej, no tak hol dostaneš tu medaili na přes rok, no. Jaký na přes rok? Jaký na přes rok? Já jsem tu medaili nedostal dnes, a když mi nedali dnes, tak ať asi se žerou, že jo? Toníku, ano tak nekřič, tak si sednu jako člověk, dám si pivo. No nechci pivo, jo, nenutně do piva, ligvére, ligvére, ligvére. Toníku, nepij tu kořálku, víš, já tě znám, jak se napiješ trochu toho, tak jsi potom zvíře. Zvíře, ty mě moc neokřikuj, jo, ty máš medaili, já ji nemám. No tak, ligvére, ligvére. Ty, dekorovaný.